Tak čau, 12.37, jak jsem říkal, 12.37, jedeme další boxík v pořadí, kterým bude Totally Certified, tady ty dvě parády si necháme nakonec. Totally Certified 13.14, sami vidíte, jak ten box bohužel přišel, tak jsem zdravý, jak to bude vypadat vevnitř. Doufám, že to nebude mít vliv na funkci. 5 karet v balíčku, 4 balíčky v boxu. Ty karty jsou aspoň trochu chránění. No. Uvidím. 1, 2, 3, 4. Boxík je prázdnej. Dávám ho pryč. No, to vypadá, že jenom uhlí. To by mělo být OK. 1, 2, 3, 4. Jsem to koukal, jak to vypadá. Je to asi jedno. To bude rychlý video tohle. Tak, hodně štěstí do posledních 3 boxů. Teď nás čekají trošku parády. Tak uvidíme. Tak, první karta. Tomáš Plekanec. Další karta. Cam World. Tady máme Karla Okposa na řadovce a tady máme hned první Rocky kartu pro Vancouver Canucks. Je to Niklas Jensen. A je to limitace 53/100. A další karta Quinton Hon, na něj dneska máme štěstí a je to Rocky Roll Call Florida Panthers. Karta bez limitu. Tak. Quinton Hon Florida Panthers jersey karta. Tak to byl první balíček. V druhém balíčku se nám skrývá Rob Scudery na řadovce, Evgeni Malkin na řadovce, Morgan Riley na řadovce a tady máme Justina Schulze pro Edmonton Oilers na auto rookie kartě, auto jersey rookie kartě. Tak, Justin Schulze pro Edmonton Oilers. Bez limitu. Je to základní verze. A ještě tady máme Coreyho Perryho. Tohle ten je nějaký hrubej. Tak, předposlední balíček. Tady máme Sama Ganiera, Nathana Hortna, Jacoba Troubu, Kevina Shattenkirka a tady je Rocky Roll Call, Seth Jones, Nashville Predators. To se karta bez limitu, jenom jersey, Seth Jones, Nashville. Tady budeme mít poslední balíček, ten je opravdu hrubý, doufám, že to nebude nějaký velký karton, i když nevím, jestli tady kartony do balíčku dávají, ale doufám teda, že ne. To špatně rozstřík. Ach, karton to není. Jonathan Quick. Karl Hagelin. Tady máme limitaci 7/25 pro Buffalo Sabres, Ryan Miller. Ryan Miller, 7/25, Buffalo Sabres. Tak to je hezká karta. Tady máme ještě Jareda Tinordyho. Tyjo, tady se ten balíček sešel. Na roky kartě bez limitů. Jsem vám nechtěl ukazovat, co je tam dál. Tady je Social Signatures, Edmonton Oilers. Social Signatures Colton Taubert, škoda toho jména, že tam není někdo lepší, ale Social Signatures super. A tady je pecka, je to Max Pacioretty. Je to Page možná,
Patch nebo Prime, teď nevím, ale je to limit 8 z 50. 8 z 50 max patchiority. No, tak to je hezká karta, asi vítěz tohohle boxu. No, tak Totally Certified u mě zase dobrý. Já tenhle produkt mám rád, mě se líbí. Když pak srovnáte takhle řadovky a vezmete ty lepší karty, tak ten poměr je docela zajímavý. Tak jo, to byly Certified a za chvilku SP Game Used z 15-16. Tak čau.